Dej Kutululu. Jonášku, kde je Kutululu? Ukaž. Kde je Kutululu? Honem, pojď mi ukázat, kde je Kutululu. Pojď mi ukázat, kde je Kutululu. Kde je Kutululu, Joni? Ukaž mi. Kde je Kutululu? Tam je Kutululu. Ukaž, kde je Kutululu, ukaž mi. Kde je Kutululu? Tady je. No, tady. Je, co to bylo? Ukaž, kde je, honem do nezmíju ukázat. Tam je. No jo. A dej tady. Podívej, Joni. Jonášku. A dej tady Kutululu. Dej tady Kutululu. Honem, pojď. Kde je Kutululu? No ukáž. Dej do toho. Dáš tady Kutululu. A dej tady. Tak. Umíš? Tak. A dej tam. Dej tam Kutululu. Dáš tam Kutululu? Podívej. Ne, ne.